ráno. My jsme tady o to, aby jsme byli oduševněni, aby jsme šli lidem příkladem. Já myslím, že každý je tady sám za sebe. To je můj názor a ty si tak uvánula, že ti to ani nikdy nedojde, protože to nestačí ani dvě zkusky polokamicky vysvětlit. Gino. Neber to jako, že jsem tě podrazil tím, že jsem... Držíš tam své slovo, to jsem pochopila správně, už jsem se bála, už jsem se bála. Už jsem se bála. Pojď sem ty. Ty nejseš brut. Ty jseš rovňák, ty stejný mluvil celou dobu. Ty drž toho? Jasný, pohoda. Fakt jsem tě nechtěl podrazit. Nebudu Johanka, a jestli někdo bude mít v plánu upálit mě, tak to tady ročí podpálím a zabiju všechny lidi sama. Všechny zlí a nechám tady jenom ty dobrý. A vyvraždím všechny tygry a všechny, co jí nějaký zvířata. Radši si vemu na starost vraždy špatných lidí, než aby špatní lidi zavraždili mě. Ne, zase si řekla na každého, co si myslíš, jako. Rozťah, když to mám, má šanci tím poznáním. Ruce, on je uprostřed nás a má to tušení, toho tady potřebujeme, protože nás bude upozorňovat. Ale i když je Michal docela hodný, tak je zákeřňář, nedokáže nic pochopit. A když někdo nedokáže pochopit základy matematiky, nedokáže pochopit základní logiku věcí, tak tady nemá co dělat, protože nám to akorát bude narušovat. Já jsem měl za to, že matematika a... Prosím, ty jsi tak hloupý, prosím tě, nezdružuj mě, prosím tě, běž ode mě pryč, já tě o to žádám, protože ty zabíráš akorát můj čas a jsi jeden z lidí, kterým já už nehodlám dát ani špetku své energie. Prosím. Ne. Takže odejdu já. Tak čau, já si zakouřím tady nikdy jinde nemůžu. Bezcharakterní páteřní a kusobecký, nechutnej, odporný. Ty dopadneš tak, jak se budeš chovat, chápuš, že si to vrátí, i když to nebude mnou, já ti nepřeju nic zlýho. Já si jenom přeju, aby se změnil dobro. To je jediný, co si přeju. Hlavně, že ty tím dobrem tady již rozhazuješ. Tak. To mě akorát zarazilo, že prostě ty si s ní podařil dochodat, že ještě pusu. Potom všem. No, protože ty nevíš, co to mi předcházelo. To vůbec nevysvětluje podání ruky a pusálku. To je prostě podle mě hodně přátelský čin. A to jsem nepochopila. Samozřejmě to je mezi váma. Jenom prostě to mě prostě zarazilo. Takže ještě než to přečtu, tak bych chtěla říct, že Petr mi lhal. Naznačoval mi, že chce jít odsud pryč kvůli tomu, že má nemocného otce. Petře, já jsem tě tady nechala právě proto, aby ti to donutilo se změnit, protože kdybys šel ven touto lží, tak tam bys zůstal takový, jaký seš. Hrál bys na lidi, jak dobře to s nima myslíš. Někde vnitru to tam máš, já tam cítím. Proto jsem tě nechala tady, abys musela se změnit, tátu, protože víš, že ti lidi vidí. Co? Neber se do pusy mýho tátu. Honzo. Tady jsem. Ještě pořád si myslíš, že jsi neměl změnit názor? Pořád si to myslím. A můžeš mě to trošičku přiblížit a osvětlit, jako proč jsi musel stát za tím? Protože bys mě i dneska napsal, že mám odejít. Ráda si... Já jsem se k tobě choval neslušně a chtěl jsem ti to všecko vynahradit. Jestli v tom vidíš to brudství, je to tvůj názor. Já ho nezdílím, ale nemohl jsem změnit názor, Gino. Nemohl jsem to... Musíš změnit názor, už si to uvědom, Honzo, kurva. Nepouštěj bubliny, chovej se jako gentleman, nemusíš celému národu ukazovat, jaký jsi prase. A tu bratku nepotřebuješ, takhle, protože i bez ní jsi škutej chlap. Já to a už teda podnešku si to nemyslím. Fakt to takže nechápu. S touma dvouma prozatím končím. Na tebe jsem hrozně zvědavá. Regino, to je jeho věc, jak by... Ale je moje věc, co si řeknu, já jsem si to prožila, ty jsi mě tady viděl hrát, já mám právo vám to vrátit. Já si, jak můžeš někoho poučovat o takových věcí, to je jeho věc. Protože nemá pravdu a u tebe bohužel jsem se možná mýlila. Je mi to líto. Kdybych mohla, tak to nasadím. Jemu? Teď tě viděl, kdo je tady bez páteřní. Tobě? Jsi schizofrenik normální. Ne, normálně, ty jsi úplně jiná. Ty jsi jiná, taková achilku. Moc mi to mrzí, mi to Regino. Ale jsme byli vždy, Regino. Jsi škodná baba, ty pohádky, všechno, doufám, že ti to vyjde, moc se ti za to omlouvám. Regino, a mě buď tak laskavá, teď jsi mluvila do teďka a teď budu mluvit já. Junior, který nemá svůj názor, který dokáže akorát po člověku, který už tak toho má dost vyjet, je tady pár dní. Regino. To, jak kdo vypadá, je každýho věc. To, jak se kdo chová, je každýho věc. To, jak kdo prdí a cokoliv dělá, je každýho věc. A dělá to každý z těch lidí, co se na mě teď dívají. Dělají to slušně, chápeš? To dělají to slušně doma bez kamer, než vy to děláte před kamerama. Ale tady prostě se chovají všichni takový, jaký jsou. Tady se nepřišlo něco hrát a na spasitele a podobně jako ty. Regino, já jsem tě nechal mluvit, ty nech mě mluvit. Ty mi za to nestaneš, abych tě nechala ani mluvit, chápeš to, protože to se vypouští z pusy absolutní blábol. Perfektní no, absolutní ne, ale prostě je většina. Ani je mi to strašně líto, ale věřím tomu, že to by to tady stačilo, že dřív se dostaneš ke své holčičce a to se tady předvedla. To je moje rozhodnutí, moje věc. No tak dobře, můj život, klidu. A já jsem akorát nadmíru spokojená s tím, že jsem se absolutně nemývala. Jestli si myslím, jestli něco řeknu.
tak to je moje pravda. Tak jak ty máš svoji pravdu a já ji respektuju, já mám svoji, ale ano. Když říká, že mě má svazí hřebínek, jak nerespektuje. Já jsem ještě nic neřekla. No právě. A proč se musím něčemu vyjadřovat? Den, noc, zima, teplo, je dobře, by si zefrení. Poslouchej mě. Na schvál, já vás vytrtím znovu, abyste mě zvolili do dalšího duelu, protože je tady hodně lidí, kterých chci vyzvat. Asi tak vám to řeknu. A ty si věříš, že se vrátíš z tohoto duelu? Upřímně, podívej si mi do očí a řekni mi to. Věřím. Nejsem sliská jako had, já to myslím pro vaše dobro. Všichni víme, kolik zla je venku. Mě jenom mrzí, že tolik toho zla je tady. Jenom, že... A v tobě je jenom to dobro. A takhle vypouštíš, jenom to dobro na nás vypouštíš. Ve mně není jenom to dobro, ale to zlo už jsem prostě potlačila. Nemyslíš, že to obližování už umřelo? Já si myslím, že to, jak jsem se tam přepala pláčem, že to obližování bylo už dost právě. A teď budu obližovat já vám. Víš, proč je den a noc? Aby jsme si uvědomili, jak den je krásný a jak noc je černá. Dobro a zlo může být jenom proto, aby jsme si uvědomili, jak člověk dokáže být zlý a jak člověk dokáže být dobrý. Ano, ale proto stačí jedna tečka, to je ta rovnováha. Polovinu. Tohoto člověka jsem potkala, když ho matka varovala před tím, že zlo existuje. Aby se jim bránil zlem. Změnil se. Ano, fanatik. A... To je neskutečný. Regino, běž se léčit, prosím tě. Běž se někam léčit. Je vidět, že prostě ani... A k dobrýmu doktorovi, protože jinak se s tebe zblázní ten doktor jako. Musím to tak nazvat, protože musím, já se, mám tolik, abych si hodila. Opustím tuto debatu, protože opustí, klidně, já bych potřeboval taky doktora potom. Klidně. Na zdravíček, kolik. Já si myslím, že ty bys zrovna trefil na toho, který by tě sešel špatně, protože si to zasloužíš. Víc ubližuješ, než pomáháš, to je můj názor. Prostě. Já prostě názor. Už nebudu dávat svoji energii těm, co si to nezaslouží, naopak si teďka od vás vycucám to teďka, co se z vás ušlo, ta pohodička, kterou jste si navodili, potom, co jste nebyli zvoleni, jsme, tak jsem vám ji pokazila. Abyste z této pohody nemohli čerpat usílu kyně. Emile, musím vám říct, že mě tam Gina poslala a vůbec jsem tam neměl co dělat. A kde tam měl být? Vůbec nikdo. Právě, protože se to změnilo tím, jak jste se zachovali. Já ti ten papír můžu ukázat. To asi není tvoje flaška, ne? Co? To asi není tvoje flaška. Je. Jo. Tady máte korpus delikty. Nebydlíme nahoru. Honzo, dojdi do zpovědní místnosti. Hodně, hodně strašně do jednoho hotel. Nebydlíme u Džíny. Jsme zapomněli. Regi, ale řekni mi, že musím být na tebe hnusná nikdy. Ale vidím v sobě to dobro, kolikrát už jsem se rozhodovala i mezi tebou. Na to konto ty jsi přišel a začala jsi něco s tou klimatizací, říkám, že se takovýhle kluka nemůžu poslat pryč. Prosím tě, snad si aspoň ty moji podporu, aspoň částečně pochop, že už jsou vydrcená dokonce. Regino. Už jsou vydrcená, ale já vám prostě musím být hnusná kolika ti lidem a ti ostatní hodní mi to nedokážou dopovat, chápeš to? To... Hej, já chápu, poslouchej mě, prosím. Já ti nestojím, ty jsi na mě taky musel, já tě taky vyfakuju kolikrát ty vyfakuju vlastně, abys viděl, jaký to je. Já to chápu. Ale na tebe toho bude taky, že ti to vrátím, protože ty jsi na mě takhle hnedka začal nic kýječit, tak mě jsem ti něco začala říkat. Tady to máš zpátky a běž pryč. Chápu. Máš to, běž pryč. Ale měj nějaký smysl pro to, abys byla slušná. Pro tebe taky hnusná. Já bych byla slušná, kdyby tady byli slušní lidi, chápeš to? Proto chci, aby odešlo 6 zároveň, minimálně. Potom bych byla slušná, protože by tady byli jenom ti hodní lidi, se kterými mám, abych byla šťastná, byla bych na ně hodná. A byla bych tak šťastná, že bych mohla být venku. A tady to prostě bouchne. A já říkám, prostě nenechám tomu zlo prostě volno, nedám tomu příležitost. Radši, než abych spáchala sebevraždu, tak radši prostě udělám něco. Už se nebudou. To si jenom myslíš, možná, to budu já, to je úplně jedno, i když jsem já přijím přenosu. To klidně můžeš zkusit, nevím, jak se ti to podaří, když už budu mrtvá, ale prostě... Regino. Ti lidi páchají sebevraždy, protože jsou zklamaní tímto světem. Jsou zklamaní tím, co do něho investovali. Moje mamka udělala prostě porodní sály všechno a pak ji zradila prostě bohatá ženská, která na to dostala odborce, který kradl už za komáru, byli tak tlustí, že si museli objednávat postele, aby na ní mohli šukat, aby se pod něma prostě neprobožila. Pojď si na skleničku. Ne, tady to prostě bouchne, každý z vás na mě byl neprávem hnusnej. Ne, já na vás budu taky hnusná, vrátím vám tu nedůvěru, co jste vložili ve mě. Nikdo z vás mi nevěřil, takže alou. A tak dále. Jenže, jestli, chápeš, ti lidi by tam teďka seděli spokojení, s dobrým pocitem, že to nebudou oni, jo, kdo půjde do důlela, a hřál by a dostávali by prostě ten dobrý pocit a tu sílu. A já jim tu sílu tím svým hřvaním teďka prostě dám a to zlo, co mi dali, teďka ze sebe prostě vykřičím. A uvidíte, že Petr se ukáže tak, že to opravdu pokryté, že se nepřikloní k té dobré straně už jenom proto, že já jsem mu dneska projevila nedůvěru, protože jsem zjistila, že už mi po několikáté lhal. Lhal mi v tom, že prostě tvrdil, že chce jít pryč kvůli svému otcovi, jenom protože to vzdal ten boj vůči mně. Jak já jsem si myslela, že on bude ten člověk, který veme na sebe to břímě.
že to nebudu muset být já a pomáhat těm lidem, že on to bude. Tak on to není, protože je to pokryte stejně leží a pomlouvá ve Virpůlce. Lže mi o tom, že prostě jeho otec je tak nemocný, že už nemá ani 3 dny, ani týden na to, aby tady počkal. Nakonec tady ukazuje, že kvůli komu chtěl jít pryč jeho holka. Tady všichni jsme bez těch lidí, co máme rádi. A věřím tomu, že jsme tady bez lidí, kteří máme rádi víc, než on má rád jí. Já jim bych jim to odpustila, kdyby se zase nezachovali takhle. A teď myslím třeba toho Petra, prostě pokrytce, který mě prostě lhal, že prostě potřebuje odsaď odejít kvůli otci. Mě budu poslouchat, jenom mi poradit, schválně. Relax, chápeš to? Pára mi takhle poradit nemůže. Já ti to otevřu, neřízneš se. Zase klidně pozřízne mě, že to je jedno, protože pak takový zmrdý tady žít nebudu na té planetě, aby mě poradit. Ale... Pro mě můj život nic neznamená, protože mě už umřela matka, ten nejdražší člověk, prostě, který má při tobě stát. A ona tady je se mnou, protože je mrtvá. A jině ona mi dodává tu sílu tady s takovýma kokotama bojovat a vysvětlovat jim, že si mají sundat ty královské pičoviny a něco dělat, že prostě král musí být ten první, který má jít příkladem pro ty ostatní a má něco dělat a nemá jenom sedět a dělat si z lidí chrty. Ale já chápu, že to myslíš dobře, chápeš to? Já chápu, že hodně věcí. To mrzí samotnou, že jim to musím vracet takhle, kdyby byly hodní, tak bych na ně byla hodná. Já se vyspím a pak na super, že se uvidí, já už jsem nic nespala, ale se vyspím, tak uvidí takovou ďáblici, kterou neviděla, a kdyby se měla přebarvit na červeno kvůli tomu, abych měl ještě ten pocit z toho. A tímto si objednávám červenou barvu a vracím se z toho hodního stvoření se přebarvím na červeno, aby viděli toho ďábla, který ve mně taky já můžu ho použít. Ve mně je taky, já jsem ho v sobě udusila. A já ti ukážu svoje ruce. Já prostě říkám, musím prostě 2 dny věřím v něco, prostě to tady opravdu lítá. Tady mám čáru života, jak jsem mohla žít. Tady je něco, co jsem nezměnila, co jsem mohla změnit a je to smrt mé matky. A ona umřela proto, aby mě teďka dodala sílu a musím ten boj za sebe převzít místo ní a ti lidi podkopávali nohy, přitom tvořila něco pro ženský, který rodili. Aby jim prostě udělala jako první vanu narození, relaxační hudbu, toto a všichni podkopali nohy, přitom dělala něco dobrýho, chtěla mít uklízený a podívej se na to. Já jsem v televizní přenosu přiznala, že jsem přehnala to uklízení a je to vidět, že jsem to nepřehnala, já to prostě nepřeháním, to tak prostě musí být, protože nás tady nasadili půl na půl. A mě mrzí, že ta druhá půlka to musí poslouchat, mě to samotnou mrzí. Strašně moc, já bych chtěla být mezi hodnýma lidma tam, ty, který mám tam venku. A podívej se na Wendy, ona prostě už to xkrát, milionkrát říkám, ona přijde ke mně, dostanu, vyválí se mi tam, hodí mi tam, se mi dá prostě bombony, ale nechá mi tam další 3 bombaly od toho. Já si prostě myslím, a jestli prostě bych neměla odejít, že prostě tady zbytečně ztrácím čas s těma lidma. Já bych to nevzdala prostě v plné polní, mě už prostě jenom si nechci nechat prostě užírat tu energii. Oni za to nestojí prostě, Maria, oni prostě, když stálu Vitus, jenom prostě mě udivuje, že jim prostě člověk říká pravdu v dobrým, že chce pro ně čistotu v dobrým. Když prostě už tohle z toho, jak to, že se to nechápu, já to nedokážu pochopit. Vždycky jde o to, jakým stylem podáš to, co cítíš. Nejde... Gigi. Prostě, aby to podobal. Nejde o to, co řekneš, ale jak to řekneš. Než to jim smíkám. Takhle vyhružuji různým lidem, prostě, že si ublížím radši sama, než abych ublížila jim. A jestli chce někdo, aby se prostě řízla, tak já to klidně udělám. Tak to řeči před mnou nebo je tak zlezný. Já bych tak hrozně ráda byla hodná, oni mě nutí k tomu, abych já sama byla zlá. To je na tom to nejhorší, já nechci být zlá, nechci být takový jako oni. Promiňte, že to je nehygienický, já už fakt nemůžu. Prostě nebyla takový hovado, ale mě prostě nutí. Dovol mi, abych ti řekl ještě jednou, když budeš své názory prezentovat. Promiň. Když své názory budeš prezentovat trošku jinak, tak mi věř, že hodně lidí tě pochopí. Já to potřebuji aspoň vyspat, pak vždy, já to chápu. Budu mít, aspoň já to chápu. Podle mě jsi strašně silná, protože vidím, co se tady děje a vidí to každý. Aspoň se vyspat. Ale prostě nemůžeš. Přeji sprostá, ale já fakt nemůžu. Mě tak líto, že musím být zlá, abych fakt chtěla být hodná, ale to by tady museli sedět hodně lidí. Já prostě teď o tom pořád mluvím. Teď nesmíme ztrácet energii pro ty zlí. A Petr si myslel, že ho prostě vyprovodím s tím, že mu takhle dám pusu. A že půjdeme prostě do toho duelu ruku v ruce. Já bych jenom podpořila jeho pokrytectví. Protože by mu to každý zblajzl. A tím, že ho tady nechám o týden díl, tak to lidem dojde o to víc a dobrou mu věřit venku. Já jsem mu to šanci dala, on mi lhal o Virpůlce, lhal mi o svým otci. Mně dneska došlo, že mi o tom lhal.
A i dokonce ta věštně, nevím, jestli se mýlil, mě říká prostě tak mu vyhov. Ale ne, já ho tady nechám, pěkně se vydusí. Možná jsem mladší generace, možná mám silnějšího ducha vedle sebe, možná ten její uši prostě by potřeboval energii, nebo já nevím, ale si myslím, že mám větší problém, než měla ta žence, ale co dneska bylo. Jo. Žiče. Buď prosím tě sama. Oh. Buď sama. Na 13 věcí budu, když se to bylo taky parchantí, jak tady tohle. Já jsem chtěla mít velkou rodinu, ale když dovidím, co se tady objevuje za a to bych normálně ani zprostná nebyla. A oni mě nutí, oni mi tak drtí, kurva, pojď prosím na mé straně, aspoň trošku. Já se prosím, pomoz mi taky, pomoz mi proti tomu. Ježiši, měj prosím normálně. A ty měj taky otevřený oči, prosím. Prosím. Jenže k tomu mi musíte pomoct, vy dobří, chápeš to, já to sama nezvládnu, já potřebuju pomoc. A buď prosím tě v pohodě. Tak ale to buďte v tom případě charaktera, taky mě pomoct a nemlč. A vůbec mě nepřekvapuje už prostě, že Honza dneska prosím znovu vyjmenoval mě už jenom protože si včera nesundal prostě taky. I před ním už jsem stokrát řekla, můžete si to stundat. Prostě není tak inteligentní už to, že prdí a tak dále, bohužel dneska u mě klesla a už ho nepovažuji za inteligenta. Už jenom proto, jak se chová. Já jsem mu to naznačila dostatečně. Já bohužel teďka ty vlny budu mít, podle toho, jak prostě mi budou docházet síly nebo ne. Teď momentálně jsem usítila na sílu, protože se na mě všichni podívali, jak já tady pláču, ale ne, já znova vyjdu prostě s hrdou hlavou. Nemíním vracet, abys viděla. Ne, že bych se chtěla nechat, že jsem ji, ale já jsem ho dostala z něčeho, z nějakého důvodu. A nechci, abys mi vracela to tričko ti bylo dal a já chci, aby to nechala. Nechci. Nevím, proč bys... Nechci. A z jakého nechci. Důvodu, tak mi to řekni. Nechci. Hele, poslouchej. Ty... Ty jsi se normálně dočista zbláznila, ne, holka? Tak. Kopnu tě do hlavy, nes***** mi, ty k***o. Lháři! Jsme tady pro jsme říkali pravdu a ty už jsi mi po čtvrté lhal. Nes***** mi. Ty jsi tak holky nebyl. Protože jsem ti taky dala tu důvěru a taky jsi zlomil. Já bych vám dala fasku za to, že jste jako králové nesundali ty vršky. Že se to nerozpárali, nerozkousali. Nějaká šlapka! Nebudeš šát na něco, co patří mě. Možná ty tvoje baba je šlapka tak maximálně. Jedna. Jestli ty říkáš šlapku a posíláš mě do kosa čtverce, já jí to nedám zpátky, tak máš asi doma to stejný. Podle toho, co máš doma, soudíš pravděpodobně mě. Nebudu vás dopovat svojí dobrou energií, nebudu. Nebudete ze mě získávat energii, nebudete, už je vám to jasný. Nebudu hodná na někoho, kdo si to nezaslouží, nebudu. Budu tady řvát a budu vám kazit každý váš večírek. A Petře, jestli ty si myslíš, že zítra ta tvoje oslava bude o něčem hezkým a pokryteckým, tak ne. Jseš tady právě proto, aby ses ukázal ve svém pravém světle a já znova tvrdím a všichni to slyšeli, po třetí si mi lhal, stejně tak, jako všichni slyšeli Honzu, jak udělal píp. A vy jste mi to nikdo nevěřil. Nikdo jste mi nevěřil, že tady je nedostatek hygieny. A jak jsme dopadli, nikdo jste mi nevěřil, ještě jsem na to dostávala zjebaný. Mě si nesla ty tu chorobu. Regino, zavři se do garaže a drž hubu. Neříkej, prosím. Já vím, že je nechutná moc, já oni můžou zažil, mě. Fakt, no. Tak bohužel, já se hrozně omlouvám, opravdu si spočítejte hodiny, co jsem spala za člověku. Tady tohle klid nejde. Protože jsi se mě nezastala. Protože mě mačkáš ruku tak, že mě z toho bolí ruka, protože si o ňu žádáš a nečekáš, nehezky mě za ňu chytneš. Proto, protože ještě pořád máš v sobě to zlo a do té doby se s tebou bavit nebudu. Já jsem těla nic neudělala. Že? Udělala. Už jenom to, že se s ní nezastala, tak jsi mi něco udělala. To, že mě necháváte jít. Vy jste jí věřím, tak mě necháváte jít samotnou. A proč mě nadpíš vizičku od mojí mamky? Protože jsi byla rozbitá už předtím, můžeš si uslepit. Tam máš ty kousky aj za mě. To, že se s ní nezastala. Jsi zlá, Gino, normálně. Vy jste zlí. Vy jste zlí a já musím jít sama proti všem. Já jsem ti nic neudělal, ty máš úplně zlý oči. To víš, že mám zlý a ti nevrátím taky ty zlý oči. Já jsem ti nic neudělala, nic jsem ti neudělala. A já vám to tady tak vás vyženu všechny, že ještě vy budete rádi, že si můžete zaplatit tu pokutu, abyste se tady dostali. Když to nešlo po dobrý, bude to po zlým, je mi to hrozně líto, ale je to tak.
Je mi z vás zle už včera s tím dortem, že se vám z vás samotných neobrátil žaludek, když tam potom ráno schl a byl rozrejpanej, jak od prasat. Protože prasatá asi jste. Tebe posílám po 6. doďa, okamžitě zmizně a nemluv na mě, nekaž mi náladu ještě ty. Ty, ke kterýmu jsem přišla jako první! Jak ses mě zastal? Ty jsi řekl jako první a jdu do pr, že to se mnou nebudeš rozhodovat. I když jsi šel proti Petrovi, tak ses nenechal si mě to probrat, abych chtěla získat globální náhled. Když se o tom nikdo nebaví, tak tvrdíte, že nevím, jak mám získat globální náhled, to je všechno. A já mám momentálně tak hroznou radost, že můžu řvát! A všechno vám tady zkazím a Petře, ty se zítra těš na ty narozeniny, protože jestli si myslíš, a jestli si myslíš, že ti na to skočili, oni to ví, protože máš ty počí na tom základě a pražit ho a jen no ty máš hlavně, nemáš nic v hlavě, ty máš akorát to srdce, když jsem ti naznačovala, že máš. Já nevím, že to je ale ne, nechci, ale já toho lituji, že jsem ti ho dala. Lituji toho pokrytectví, protože když jste si mě nezastala, tak si to srdce nezasloužíš, aby tebe tak hodím do hajzlu. Protože tak, jak se chováš ke mně, to je akorát hajzlovství. No ano. Ale já s nikom spal. Ty chceš, aby to začalo hořet, tak lidi, já si myslím, že tím hezkým dostaneš do baráku, tak se pleteš a o tom budu zvát. Jestli se chceš být, tak klidně jako. Ty nejdeš. A proč? Ne. Nebudeš tady dělat tady tyhle věci. Bára mi dala nějakou šanci, abych tady s lidma něco dělala, takže já dělám. Takže. Nedělejte to brutálně, ať je neublížíme. Hraješ divadlo s náma, hraješ dobrý, ale by si uklidit ty hajzly. Běž si to uklidit, Regino, protože já už toho mám fakt dost. Já tady ty cirkusy nebudu tady přežívat s tobou. Mě ty jsi, že má nějak psychopat. Znepříjemňuješ život všem. Nebo tím, že se mě ten člověk zastal. A to mě chytá za ruku a tak dále a drtí mi ruku s prstínkem. A nezastane se mě. Jak to srdíčko budeš tít, já ti ho dám, ale až na konci. Klidně ho, jde záchod a už to ani zpátky nechci, chápeš to? Ať ho dám na konci. Já mám pochopení pro nás všechny, že máme venku, takže nám někdo chybí. Skončila. Klidně ty jsi všechno venku, já tady klidně budu spát na holé zemi. Jenom tím, jste spokojení se mnou. Já jsem to vzala jako nejstarší osoba v tady tomhle spolku. A jako ptala jsem se, jestli to můžu udělat, protože tady toto už prostě taky nebudu šlukovat. Mně je 38, Regino, tak se k tomu chovej. A jestli to tak můžeš klidně vykat ode dneška. To je na tom to nejhorší. Kamery, klidně to snímejte. Konečně začala reality show. Fakt. A běž si uklízat ten záchod laskavě. Ty vole. Jděte mi tam ještě napít. Každý zvlášť hrdě. Ale jdete ve skupině proti jednomu. Nejdeme, my jsme byli s tebou, Regino. Do dneška byli jsi s sebou. Ale už tam s tebou bejt nebudu. Ne, to ne. No já, ty vole. Tak to zkouším, normálně to pohlí, jak ho skoupilku a se na to, protože to... Větší bulky a možná ještě si klidu a nevím, co všechno řekám. Neuklízi to, neuklidni mi to. Já jsem normálně se... A jsem se tam uklidnila, jsem se vykecala, protože jako bylo to třeba. Když se ho uklidním, teď to přehání. Ano, jak hážíš talismana, máš tím, jak hážíš rodiny. Ale vy jste to přeháněli s bordelem. Stejně tak, jak teď máte bordel vyhlávat a bordel pouštíte ze svýho. Ne, mě to nezajímá, ona říká, že mi vyhlášíme. A když ona háže s věcma, které patří nám, patří naší rodině, myslíš, že to je v pořádku? Doufám, že... Směvá, že jste to dělá. Dobrý. Já se srovnávám si zbyt moje děti. Ne, já to tak nevím, nechat, já jsem pragmatický chlorik. Ne, jako to nejde, já jsem říkal, že tam nebude spádný, jako co to znamená, jako my všichni spíme tam a hotovo. Konečná, jako. Půjdeš s náma spádnosti zpátky a budeme se všichni bavit dohromady. Já tě pálí to srdce, které jsem věřila, že máš. Ty hlavně máš to srdce, ale nemáš rozum. Ty nemáš rozum, ty nemáš slova. A ty už nemáš vůbec nic, Regino. Ty nemáš ani dostání, bohužel, ani ty nemáš dostání. Hans nedokáže změnit názor i potom, co prostě viděl, že jsem se tady složila na dno a dostala jsem se znovu po třetí v životě na dno, dejme tomu své duše, do hloubky své duše, kde prostě tam stávejte se tam pramení ty dveře, kterýma ze mě proudí a je mi líto, že jsem natolik přesvědčená samou sebou. Je mi líto, že to vypadá tak, že jsem namyšlená, ale když ve mně nevěří nikdo jiný, musí mě věřit sama v sebe. A jestli odejdu, budu tomu ráda, jestli budu muset platit pokutu a odejít, uvidíme.
Pokud budu s tebou, pokud s tebou prohraju, budu ráda pryč. Hrdě, čestně, že jsem tady nelhala jako Petr. Měla si jedna skrátka. Že jsem se zastala určitých lidí. Že jsem jim dala vizíny, dala jsem jim svoji deku, dala jsem jim svoji místo, nechala jsem je spát ve své posteli, dala jsem jim několik šancí. Ale takhle se nepohneme, víš co, tady na svém řád. Ne, ona musí se říkat, že jsi mě zklamala. Já po tobě nemění už krize. Já jsem toho. Pojď do bazénu za chvíli. Tak, jsem tady. Poplivaný záchod, rozbitý předměty naše, talismany, všechno, co máme z domova a tak dále, to neexistuje prostě. Buď bude ona s náma tady hrát tu hru, anebo ať jde. No,